Dobrý den, vítejte u řešení maturitního testu z roku 2023, podzimní termín. Já mám zadání tady na monitoru, takže budu občas koukat tímhle směrem. A jdeme na první příklad rovnou. Takže slovní mlha, před výrazem a rovnací, to je super, to je dobrý start. Takhle je to na procenta, takže to bude jednoduchý. Takže Matěj utratil 15% za jídlo, nájemného stálo o 200% víc než jídlo, to znamená 3x víc než jídlo. Je to tak? Jo. Takže plus 45%. Jo, o 200% víc je 3x víc. Protože utratil 300% toho, co za jídlo. Za dopravu vydal o 60% méně než za nájemné. To znamená, tohle je nájemný a vydal o 60% méně. To znamená, vydal 40% toho nájemního. No tak jak z tohoto udělám 40%, no tím, že to vynásobím 0,4. No, takhle. A to je to, co utratil, a já mám spočítat, kolik uspořil. Takže utratil, tohle je 60, 40% za 45, ježišmarja. 4,5 krát 4, 16, 18. 78% utratil, to znamená, že ušetřil 22%. No, z toho, co během měsíce dělal. Druhá úloha, prosté vyjádření neznámé ze vzorce. Takže máme 2a plus ab na druhou plus 3c rovná se 0. Tak a máme z toho vztahu vyjádřit ačko. To znamená, budeme upravovat rovnici a budeme se kážu chovat jako neznámé. Všechno ostatní musí být na druhé straně. Takže přesunu 3c. Určitě. Takže odečteme 3c. A tady mi zůstane tenhle blok. No tak já z něj vytknu ačko. Jo? 2 plus b na druhou. Tak, a jak se zbavím tohohle bloku? Na levé straně, tím, že to vydělím tou závorkou. No? Takže udělám děleno 2 plus b na druhou. Jo? Takže vlevo mi zůstane to ačko a vpravo budu mít minus 3c lomeno 2 plus b na druhou. No to jednoduchý. Tohle by byla dobrá rozezdová vlova. Třetí vlova, úprava výrazu. Už jsem si ji tady připravil předem, abych to nemusel opisovat a jdeme na to. Takže zjednodušte výraz, tak aby neobsahoval závorky, uvidíte celý postup řešení. Tak jo. Tak, nejdřív bych se zbavil složeného zlomku. No. Tak. Tady si můžu představit, že tady mám jednin, takže vnější s vnějším, takže to bude x na druhou plus 10 lomeno x na druhou, to celé minus 1 a já rovnou tenhle zlomek převrátím a udělám z toho násobení. Takže tady budu mít x lomeno. Tak. Dám dohromady zlomky. Znamená, x na druhou bude společný jmenovatel, včitatel bude x na druhou, plus 10 x minus x na druhou, to celé krát x lomeno 5. Tak, x na druhou minus x na druhou je 0, takže to zmizí. A zůstane mi tady 10x lomeno. Pardon, ne, 10x, teď sám, tady je jenom desítka, pozor. Tady je
desítka. Takže každopádně x na druhou jdu pryč, tady mi zůstane desítka, 10 lomeno x na druhou, krát x lomeno 5. 5 z desítku se vykrátí, x s x na druhou se vykrátí, takže v čitatelé mi zůstane dvojka, ve jmenovateli x se nesmí rovnat. No, to je podmínka a když se takhle toho podívám, tak ta podmínka je uvedená zadání. Tak to je celý. Oprava výrazu. Čtvrtá úloha. Řešení rovnice. Máme uvést celý postup řešení. Tak první krok, který já vždycky dělám v rovnicích, zbavím se zlomků. Se zlomky se mi nepočítá úplně nejlépe, takže pryč se zlomky. Společný jmenovatel těchto zlomků bude x krát x plus 2, protože tohle se dá upravit vytknutím na takovýhle výraz v součinném tvaru. Tím pádem vidím, že společný jmenovatel bude x krát x plus 2. Tím vynásobím a tady mi zůstane x minus 2 plus 2x na druhou se rovná 1 krát celý ten výraz, tak já to rovnou poznásobím tady x na druhou plus 2x. Tvar, který mám tady. Tak, všechno na jednu stranu, takže odečtu x na druhou, odečtu 2x, takže mi tady zůstane 1x na druhou, minus x minus 2, to celé se rovná 0. Tak, to je kvadratická rovnice, můžeme ji vyřešit buď pomocí vzorce pro výpočet diskriminantu a pak pokračujeme přes vzorec pro výpočet kořenů, a nebo si vzpomeneme na Weyettovy vzorce na rozklad kvadratického trojčlenu na součin. To znamená, bude to součin dvou závorek, v těch závorkách bude x minus a teď nějaké číslo. Tak a teď ty dvě čísla, která tady budou, musí dát dohromady součin minus 2 a součet minus 1. Takže to bude minus 2 plus 1. Jo? Součet je minus 1, součin je minus 2. Jo, dobrý. No a ve chvíli, kdy to mám takhle rozložené, tak už vidíme řešení, protože mám součin dvou závorek, který musí dát dohromady 0, takže jedna z těch závorek musí být 0. To znamená, buď bude x rovno 2, nebo x rovno minus 1. Tak. Než napíšu, že to je řešení, musím se podívat zpátky na zadání a určit nějaké podmínky. Měl bych to dělat na začátku, já jsem na to zapomněl a udělám to teď. Takže tady jsou podmínky jasné. X nesmí být minus 2 a x se nesmí rovnat 0. Tak, zkontroluji s podmínkami. Takže 2 minus 1 souhlasí s podmínkami, všechno v pořádku, můžu napsat řešení. To znamená, množina kořenů má členy minus 1 a 2. A to nezapomeňte na kontrolu podmínek vždycky. Jo? Já jsem si je tady nenapsal na začátku, moje chyba, naštěstí jsem se s ním k ním. Naštěstí jsem se k ním vrátil. Pátá úloha je rozdělená na 2 podúlohy, je to práce s mocninami, takže zadání je, že pro n z přirozených čísel upravte na mocninu o základu 64. Tak, klíčové je napsat 8 jako nějakou mocninu 64. A každého to nenapadne hned, ale určitě umíme 8 zapsat pomocí 64. Protože je to podmocnina ze 64. No.
64 na polovinu krát 64 na n. A když tyhle dvě mocniny spojím dohromady pomocí nějakých vzorců, tak mi tady vyjde 64 na n plus polovinu nebo n plus 0,5. Už jedno. Druhá obloha tady z té pětky mám vyjádřit 20% z 25 na n. Co tam je? Ve tvaru jedné mocniny. Jo. Tak 20% z 25 na n. Jo. Tak, to můžu zapsat jako 20 setin krát 25 na n. Jo, 20% z nějakého výrazu spočítám tak, že to vynásobím 20 setinami nebo 0,2. Což když vykrátím, tak je 1/5. To znamená, je to 1/5 krát 25 na n. Tak potřebujeme to napsat jako jednu mocninu, to znamená, musíme najít společné základy mocnin, tady pro ty dvě čísla. Tak, já si zvolím jako společný základ 5, s tím se mi bude dobře počítat, takže 1/5 mohu napsat jako 5 na minus prvou, 25 umím napsat jako 5 na druhou, to celé je stát na n, ale 5 na druhou, to celé na n umím napsat jako 5 na 2n, že vím, že když mám mocninu na mocninu, tak se ty exponenty násobí mezi sebou. No, krát 5 na minus prvou, a teď vím, že když násobím dvě mocniny se stejným základem, tak exponenty se sčítají, takže vlastně jenom sečtu exponenty a vyjde mi, že to je 5 na 2n minus 1 na 2n minus prvou. No, takže to je jeden výsledek, tohle je druhý výsledek. Se to zná vzorečky na počítání s mocninami, případně se je dohledat v tabulkách. Tak, šestá úloha, logaritmy. Máme určit všechna x z reálných čísel, pro která je hodnota funkce f rovna 1. Tak jo, to znamená, hodnota funkce f rovna 1, to znamená, hodnota funkce je to y. Takže v podstatě budu řešit logaritmickou rovnici, jo, kdy za y dosadím jedničku a zjišťuju, kolik je x. Nevím, proč jsou tady napsané ty základy těch logaritmů, se většinou nepíše, když je to dekadický logaritmus, ale dejme to. Dobře. Takže 1 rovná se, tak já si ty logaritmy spojím dohromady, protože vím, že rozdíl logaritmů je logaritmus jejich podílů. Takže to bude logaritmus z 8 minus 2x lomeno 2 minus x. Jo, je to dekadický logaritmus, nebudu psát základ. Tak, teď to odlogaritmujeme. Jo, převedeme to na mocninu pomocí definice logaritmu, takže já vím, že 10 na prvou se musí rovnat tomu argumentu. 10 na prvou je 10. Zvládneme. 8 minus x, 2 minus x. Tak jo, tady řešíme už jenom obyčejnou rovnici. To není problém. Vynásobíme výrazem 2 minus x. Takže já to rovnou znásobím desítkou, takže tady budu mít 20 minus 10x se rovná 8 minus 2x. Odečtu osmičku, přičtu 10x, takže budu mít 8x na pravé straně a 12 na levé. Vydělím to osmičkou, takže tady vyjde 12 osmin a to se vykrátí na 3 poloviny. Takže x jsou 3 poloviny, ale je to logaritmická rovnice. To znamená, pokud udělat zkoušku nebo určit podmínky,
jedno nebo druhý, prostě musíme zajistit, aby ten argument nebyl záporný. Jo? Takže musíme ověřit podmínky. 8 minus 2x musí být větší než 0. No, 2x musí být větší, minus 2x musí být větší než minus 8, vydělím minus 2, to znamená, x musí být menší než 4. Pozor, jo, dělím záporným číslem, to znamená, to číslo neznáme jako nerovnosti. Takže to je jedna podmínka, kterou musím splnit, druhá podmínka, kterou musím splnit. Tenhle argument musí být také větší než 0, to znamená minus x musí být větší než minus 2, zase vydělím minus 1, takže se mi převrátí znamenko nerovnosti, takže x musí být menší než 2, druhá podmínka. Zároveň to nesmí být. Dvojka, jo, to je dobrý, to je v pořádku, to je splněné. Tak jo, tak to jsou asi všechny podmínky. Tak jenom zkontrolujeme, jestli to sedí. Takže x musí být menší než 4, menší než 2, což 3 poloviny jsou, splňují ty podmínky. Takže řešením té rovnice je x rovno 3 polovinám. Jo? Tak. Jdeme dál na další úlohu. Tak, 7. úloha. Máme tady zadanou exponenciální funkci s nějakým základem skladných čísel, nesmí to být jednička, což je klasická podmínka pro exponenciální funkce. Víme, že graf prochází bodem A s těmito souřadnicemi a máme zjistit zbývající souřadnici bodu B, který leží na grafu té funkce. To znamená, my musíme pomocí bodu A zjistit, jaký je základ téhle exponenciální funkce a pak pomocí toho základu vypočítat tady tu druhou souřadnici. Je to jednoduchý. Tohle je x, tohle je y, takže jenom tyhle dvě čísla vezmu a dosadím do předpisu té funkce. Jo? Takže 4 rovná se a na minus druhou. No a teď musím spočítat exponenciální rovnici. Tak jo. Takže když se chci zbavit záporné mocniny, protože se zápornými mocninami neumíme moc pracovat, tak převrátíme základ. Takhle. Jo, takže když tady z toho chci na druhou, tak musím převrátit to Ačko, takže dám 1 lomeno. Jo? Tak. Odmocním to? Můžu to odmocnit? Ačko musí být kladné, nesmí to být jednička, takže odmocnit to můžu. Jo, to bude dobrý. Takže 2 rovná se 1 lomeno A. Tím pádem Ačko musí být 1 polovina. Jo? Dělám krát A dělám 2, takže vyjde, že A je 1 polovina. Teď vezmu tady ten základ a použiju ho pro dopočítání druhé souřadnice toho Bčka. Jo? Já už vím, že ta moje funkce má předpis y rovná se 1 polovina na x. Tím pádem já znám x a musím dopočítat y. Takže y se rovná 1 polovina x 2, 1 polovina na druhou, 1 čtvrtina. Takže y se rovná 1 čtvrtina y, neboli tady to beta. Jo? To znamená, souřadnice bodu B jsou 2 a 1 čtvrtina. Tak, to je jenom jednoduché počítání, taková relativně jednoduchá exponenciální rovnice. Druhá část téhle úlohy, znamená 7, 2,
kvadratické soustavy souřadnic se strojit graf téhle funkce. Tak, v tom testu je ten graf předkreslený, tak já tady jenom rychle načetnu. Tak, ale 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bod, který tam máme zadaný, je bod A, který má souřadnice minus 2, 4. No. To znamená, tady mám někde A. Teď jsem si dopočítal bod B, který má souřadnici 2a 1 čtvrtina. Takže tady bude někde 1 polovina, tak tady je čtvrtina. No, tady mám B. No a mám narýsovat graf téhle funkce. Tak já vím, že to bude exponenciální křivka, která se bude takhle krásně prohybat, bude se nám blížit takhle ose x, ale nikdy se té osy nedotkne. Tak já pro jistotu tam doplním několik dalších bodů. Víme, že grafy těch jednoduchých exponenciálních funkcí vždycky prochází jedničkou na ose y, x. No, můžeme si dopočítat klidně zbývající body. Takže víme, že předpis té funkce je y rovná se 1 polovina na x. Takže 1 polovina na minus prvou jsou 2. No, tak tady mám další bod. 1 polovina na prvou je 1 polovina. No, jsem si tady tu 1 polovinu připravil. A asi toho nepotřebuju víc. No a teď ty body takhle spojím tou exponenciální křivkou. No. Zkusíme to udělat plynule a zkusíme to udělat tak, že ta křivka se bude neustále blížit k ose x. No, tak to jde do nekonečna. No, takže takhle nějak by ten graf vypadal. Samozřejmě v tom testu ho uděláme trošičku přesněji. Já to tady načrtávám. Tak, jdeme na další úlohu. V úloze 8. máme zadaný předpis funkce a v zadání se píše, že v jednom tady z těch dvou intervalů bude funkce klesající a v jednom bude rostoucí. A my máme zapsat ten interval, v kterém bude ta funkce rostoucí. A máme doplnit taky to číslo, které je tady nahrazené písmenkem P. Tak, když se na to podíváme, tak tohle je předpis kvadratické funkce. Jenom ji musíme upravit do toho tvaru, který známe. No. Tak, já se přiznám, že já to nevidím v tomhle předpisu. Já si to musím napsat do toho klasického obecného předpisu kvadratické funkce. Takže minus před závorkou, tohle rozložíme podle vzorce. Takhle odstraníme závorku, tím pádem se mi změní všechna znamenka v té závorce. Tady bude minus 36 plus 4, takže to je minus 32. A já si to s dovolením zase přepíšu do toho tvaru minus krát závorka. X plus 32. Tak. A teď. Grafem téhle funkce bude nějaká parabola. Jde mi o tom, jestli to bude parabola do kopečka, nebo jestli to bude takovýto údolí, nebo deska, nebo jak se to říká. Jak to poznám? No, poznám to podle znamenka před x na druhou. Tak já mám tady znamenko před x na druhou je minus, takže vím, že to bude takový ten kopec. No? Takhle. A teď jde o to, že já mám najít, na kterém intervalu bude ta
funkce rostoucí. Takže já vím, že to je interval od minus nekonečná až sem do tohohle bodu. Tady je bod T. Jo? Takže na tomhle intervalu je rostoucí. Jo? Tady na tom. Tam někde je minus nekonečno, tam někde je plus konečno. No, takže teď mi jde o to zjistit, kde je vrchol té paraboly. Tak buď proto použijete nějaký vzorec, který se dá najít v tabulkách, který já si samozřejmě nepamatuju, a nebo já to dělám tak, že si velmi rychle vyřeším kvadratickou rovnici, zjistím si, kde je to rovno 0. Čímž zjistím, průsečí číslo jsou x. No já vím, že vrchol bude ležet přesně uprostřed mezi nimi, protože parabola je symetrická podle třinky, která prochází vrcholem. Takže to je podle mě rychlejší řešení. A navíc tenhle kvadratický trojčlen se dá krásně rozložit na součin dvou záložek. Jo? Takže no. Minus. A teď. Tady bude x plus 4 a x plus 8. Je to tak? Je to tak. To znamená tohle, jo, a vychází mi, že x1 je minus 4, x2 je minus 8, takže tady to je minus 8, tohle je minus 4, tím pádem mezi nima je minus 6. A díky tomu vím, že rostoucí je ta funkce na intervalu od minus nekonečná do minus 6. Tada! Devátá úloha. Aritmetické posloupnosti máme zadaný 5. člen a máme zjistit, kolikrát je 20. člen větší než 10. Rostoucí aritmetická posloupnost. Takže víme, že diference bude kladná. Tak to... Jo, ona je to 0. No, to je v pohodě. To nebude problém. Takže když mám zjistit, kolikrát je 20. člen větší než 10., tak vlastně mám spočítat A20 lomeno A10. Tím zjistím, kolikrát je 20. větší než 10. No tak, jak vypadá 20. člen, tak já ho zapíšu pomocí toho 5. Jo? Takže, ale 20. člen je A5 plus 15 krát diference. Je to aritmetická posloupnost. 10. člen je A5 plus 5 krát diference. No a vzhledem k tomu, že A5 jsou nuly, tak mi tady vychází, že to je 15D lomeno 5D. To se hezky vykrátí, že Dčka se vykrátí, 5 s 15 a výsledek bude 3. To znamená, 20. člen je 3krát větší než 10. Tak, 10. úloha, slovní úloha. Na 100 km jízdy spotřeboval automobil 7 litrů benzínu. Takže počkat. Automobil A 7 litrů na 100 km. Automobil B o x litrů benzínu méně než A. Takže to je 7 minus x litrů na 100 kilometrů, je to tak? A cena za benzín byla 40 korun za litr. Tak. Úloha 10. 1. Vypočtěte v korunách průměrné výdaje za benzín na 1 km jízdy automobilu A. To je úloha pro základ skoro, ne? No dobře, tak... takže spotřeboval jsem 7 litrů, každý stál 40 korun a chci to je na 100 km, chci to na 1 km, takže dělám stém. Takže to je 20 plus
8 desetin, což je 2,8 koruny na kilometr. Jo? No. Takhle. A dvojka, 10,2. V závislosti na x vyjádříte v korunách průměrné výdaje za benzín na 1 km jízdy. To znamená, že vám úplně to samý. To znamená 7 minus x krát 40, takže to je spotřeba automobilu B krát cena benzínu za litr. No a vydělím to s tím, protože to se děje na 1 km. Dobře, tak tady to se mi pokrátí. 4krát, jo počkat, ještě tady, ale dvojka, 5, takže 2krát se mi 14 minus 2x lomeno 5. Tohle je spotřeba na kilometr toho. To je hodně. Tak, úloha 11. Já už se tady dívám na nějaký graf přímek. V kartelské soustavě souřadnic jsou umístěny rovnoběžné přímky P a Q. Přímka P protíná souřadnicové osy v mřížových bodech A a B. OK. Přímka Q prochází bodem minus 6, 4. Dobře, tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Minus 6, 4, že jo? 1, 2, 3, 4. Tady mám jeden bod, kterým prochází jedna přímka. P. Jo, konkrétním bodem prochází přímka Q. A přímka P prochází mřížovými body A a B. Jo, tak no já se to musím spočívat v tom obrázku. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Jeden bod je v minus 5. No, ne. A druhý bod je v té dvojce. Tak. Prochází. To je přímka P. A pochopil jsem, že v zadání je, že jsou rovnoběžné. Tak. V parametrickém vyjádření přímky P doplňte pravou stranu první rovnice. Takže přímka P má nějaké parametrické vyjádření 0 plus 5t prvkem P. A mám doplnit tady tu část rovnice. Tak, hele. Jasný, jo. Dobrý, takže první položka v parametrickém vyjádření. Jo? Tady ty dvě čísla, které jsou nad sebou, jsou souřadnice nějakého bodu, který leží na té přímce. To znamená, já hledám bod, který má y souřadnici a leží na přímce P. Má y souřadnici 0 a leží na přímce P. No, to je tady ten bod A. Tím pádem vím, že první číslo bude 2, protože ten bod A má souřadnici 2, 0. Ty jsou tady. Jo? Tak, druhá položka v parametrickém vyjádření, ta položka s tím Tčkem, já už teď vím, že tady bude nějaký T, je směrový vektor té přímky. No a směrový vektor té přímky já můžu vyčíst jednoduše tady z těch dvou bodů. Ale tohle je směrový vektor přímky. Jo? Takže směrový vektor přímky P je 2, 5. Jo? Je to nějaký vektor, který leží na té přímce. Tak a shodou okolností já tady mám 5, takže já vím, že to bude 2, 5. No? Takže
tohle je to, na co se ptali. No, takhle bude vypadat ten zbytek toho parametrického vyjádření. Potom je tam úloha 12, která s tímhle souvisí. A ptají se mě, zapište obě souzenice průsečíku D. Přímky Q se souzenicovou osou Y. Takže počkat. Dčko leží na Q a je to průsečík s osou Y, takže to se bude dost blbě malovat. Ale všechny body, které leží na ose Y, tak má Xovou souřadnici 0. Je to tak? Je to tak. A já potřebuji dopočítat tu Y. Jo. Dobře, tak jo. Tak na to potřebuji rovnici přímky Q. Tak rovnice přímky Q nebude tak těžká. Jo, nebo vyjádření přímky Q. Hele, parametrické vyjádření bude hrozně jednoduchý. První položka, bod, který leží na té přímce, no, tak to mám dané už ze zadání. -6, 4. Jo? A teď směrový vektor, no, vzhledem k tomu, že P a Q jsou rovnoběžné, tak ten směrový vektor je úplně stejný, takže to bude +2 a +5 a dáme tam nějaké jiné písmenko, tak a tam dám třeba S. No, +2S a 5S. Tak. No a teď. Já vím, že tenhle bod musí splnit tyhle rovnosti. Když za x dám 0, tak dopočítám S, to S pak dosadím sem a dopočítám Y. Jo? Takže hele, no, když za x dám 0, tak tohle je jednoduchá rovnice, 6 na druhou stranu, tím pádem S je 3, no, parametr 3. Ten bod D má na té přímce parametr 3 s tímhle zadáním. Takže teď to S, tu trojku doplním sem, takže to bude 5x3 je 15, jo, takže ale Y rovná se 4 plus 5x3, Y je 19. To znamená, že bod, který leží na Qčku a zároveň je průsečíkem s osou Y, té přímky s osou Y, tak má souřadnice 0, 19. Mohlo by to tak být? 0, 19, jo, bude někde hrozně vysoko. Takže tak. Třináctá úloha. Tak já jsem tady přemaloval obrázek ze zadání. Jo, ještě tady máme nějaké údaje, tady to je 14 metrů, tohle je 8 metrů, 11,5, tady je 60 stupňů a ostatní úhly jsou pravé. No. Tak. Takže je to nějaký hranol, tohle je jeho podstava a my máme spočítat v metrech obsah boční stěny hranolu, která obsahuje podstavnou hranu BC, to znamená tohle. A mimochodem objem hranol, jasně. To znamená, já budu potřeba dopočítat tuhle stranu, té první úloze, a pak nějak spočítat plochu celé té podstavy pro tu druhou. Dobře, OK, tak jo. Takhle, tak já první, co udělám, já si to tady takhle rozdělím, tu podstavu, na pravoúhlý trojúhelník a tím pádem tahle strana se mi rozdělí na dvě části. Jedna část má 8 metrů, druhá část má 3,5 metrů. Jo? Tak. První, co potřebuji spočítat, je délka téhle hrany a pak spočítám plochu té stěny, která je nad ní. Takže v pravouhlém trojúhelníku geometrická funkce
znám úhel, přilehlou podvěsnu, chci spočítat přeponu. Jo? To znamená, to je kosinus. Kosinus 60 stupňů se rovná 3,5 lomeno x. Kosinus 60 stupňů je 1/2, nebo 0,5, 1. Takže ten výsledek bude vypadat takhle. Jo, vynásobím x, vydělím 0,5, to je 7. Takže x je 7. Jo? Já to tady rovnou přepíšu. 7 metrů, tím pádem boční stěna hranolu, která obsahuje postavenou hranu BC a výška toho hranolu je 5 metrů. Tady nám to vystupuje 5 metrů jako z tabule, takže já nevím, plocha té stěny, kde je BC, bude 7x5, to je nějaká prvková stěna, předpokládám, takže 35 metrů čtverečních. Jo? To je 13. 1. A 13,2. Mám spočítat objem hranolu, to znamená potřebuji plochu celé té podstavy. No tak když už to tady mám, tak jo. No, 7. Tak jo. Tak, plocha tohohle 14x8. No. 14x8, to je 80 a 32, 112. 112 metrů čtverečních je tenhle objem. Teď potřebuji spočítat tady ten trojúhelník. K tomu budu potřebovat délku tohohle kousíčku, jo, Cčka sem dolů. Takže 13,2. Takže Pythagorova věta nejlépe. Pythagorova věta, anebo abych nemusel používat tuhle hodnotu, která může být špatně, tak to spočítám přes geometrickou funkci. Proč to dělám? Protože když tohle mám spočítaný špatně a tu hodnotu bych použil pro Pythagorovu větu, tak budu mít špatně i ten druhý výsledek. Takže pojďme počítat s tím, co je vlastně v tom zadání. Jo? To znamená, mám úhel, přilehlou odvěsnu a chci spočítat protilehlou odvěsnu. Takže to je tangens. Takže tangens 60 stupňů se rovná, je to naznačený x, třeba z, to je 1, lomeno 3,5. Tangens 60 stupňů odmocněna ze 3. To znamená odmocněna ze 3 krát 3,5 se rovná z. Jo, to je tohle. Potřebuji to počítat přesně, nebo mi to stačí v téhle variantě, co já potřebuji plochu. OK, tak jo. Takže plocha toho trojúhelníku je odmocněna ze 3 krát 3,5, to je tahle strana, krát druhá strana, to je 3,5, lomeno 2. Tak, a na to už jsou moje schopnosti krátké, takže já si vzít kalkulačku. Takže odmocněna ze 3 krát 3,5 krát 3,5 mi vychází 21,22. 21,22 metrů čtverečních. No. Takže to je plocha tohodle.
tomu připočítám to po obdélníku. To znamená, plocha podstavy bude 133,22. 133,22 metrů čtverečních. Jo, 112 a 21. Jsem hrozný na tohle. Tak a objem toho hranolu je prostě jenom plocha podstavy krát 5. A to jde. Takže moment plus. Jasně, krát 5. 666. To je divný číslo. Tak moment. Ale počkej. Kolik je to? Jo. No, možná by se hodilo to spočítat. Tak 6,6 krát 3,5 8 na No ten je chytrý, ten člověk. No jasně, že jo. Já jsem tohle zapomněl vydělit dvěma. Jo. Rychlá kontrola se vyplácí. To znamená, tady to vyšlo přibližně 10,61 metrů čtverečních. Tím pádem plus 112 je 122,61, jasně, jo. Přibližně krát 5 je 613 a nějaký, jo. 613 metrů krychlových. Tak, teď ještě jednou rychlá kontrola. Tohle vyšlo relativně hezky, tomu docela i věřím v té maturitě, že to bude vycházet pěkně. Mně se nelíbí tohle, totiž ten výsledek. Není hezký, já jsem zvyklý, že v té maturitě vychází hezký číslo. Což je teda velká nevýhoda. Mně tady totiž, že se tady nezdálo tady 20 metrů, na to mi to přišlo moc malý ten průhled. Jo. Tak, tohle bude jo. Takže 613 metrů krychlových je objem, to je 13,2 a 13,1, 35 metrů čtverečních je plocha té stěny, jejíž základní hra BC. Čtrnáctá úloha. Máme čtvercový pozemek, který má stejnou výměru jako obdélníkový. Obdélníkový má jednu hranu, jednu stranu o 35% kratší než čtvercový pozemek a druhou o 40 metrů delší než čtvercový. Určete obvod čtvercového pozemku. No, to je nějaká soustava, ne? Ale čtverec má hranu a obdélník má nějaký jiný hrany. Takže kratší strana bude o 35% kratší než čtvercový pozemek, než hrana čtvercového pozemku. Tím pádem, když je to o 35% kratší, tak to je 65% tohohle Ačka. Takže to bude 0,65A, no, 65% Ačka, 0,65. A druhá hra, ta další,
má být o 140 metrů delší čtvercový pozemek, než hrana čtvercového pozemku. Takže to je A plus 140. A plošný obsah mám stejný u obou. No tak ježiš, plošný obsah tohoto čtverce spočítám jako A na druhou a má se to rovnat plošnému obsahu tohohle, takže 0,65A krát A plus 140. Tak jo, tak to vede na nějakou kvadratickou rovnici, ne? Jo. Ježiš, to jsou škodí čísla. Škodí, já to nechci počítat. Asi budu muset. Asi mi nic jiného nezbyde. Ale s kalkulačkou to asi není problém. No. Takže očkat, jo. A na druhou rovná se 0,65 a na druhou plus 0,65 krát 140. 0,65 krát 140, tak to tady nezdržujeme, 91. 91A. No. Tak. Teď všechno na jednu stranu. To znamená minus 0,65 a na druhou minus 91A. To znamená, bude to 0,35 a na druhou minus 91a. Super číslo. Vytknu Ačko. Takže 0,35a minus 91 se na 0. Ještě do 0. Tady ještě mám Ačko. Tak. Hele, součinový tvar rovnice, buď A je 0, což u čtverce nic moc, a nebo 0,35a se musí rovnat 91. 91 děleno 0,35 a vychází mi 260. Jo? Takže jo, 0,35. Ale počítám to na kalkulačce, asi bych, kdybych neměl kalkulačku, to počítám se zlomkama. Asi by mi to šlo trošku líp. Takže hrana toho čtverce je 260 metrů. A na co se mě ptají? Vypočtěte v metrech obvod čtvercového pozemku, no takže obvod je 4 krát A čtvercového pozemku, jo. 800 plus 240, 1040? 1040 metrů. By měl být obvod. Jednoduchá rovnice. Ty čísla se mi nelíbí, jsou 15. úloha je rozdělená na 3 části, já jsem se na ně podíval trošku předem. Jsou to 3 nerovnice. 2 v součinovém tvaru, 1 v podílovém tvaru. Dá se to řešit pomocí nějaké metody nulových bodů, nebo prostě vyhodnocením, jaké znamenko bude mít která závorka v které situaci, anebo se to dá vyřešit přes kvadratické funkce. Protože mě při pohledu na tyhle závorky vytane na mysli kvadratická rovnice, ať chcete nebo ne. A když se na to podívám, tak třeba tady u téhle nerovnice, když si vezmu tuhle funkci, když budu považovat tyhle ty 2 závorky za předpis kvadratické funkce, tak já vidím tady z těch závorek přímo průsečíky s osou x té příslušné paraboly. A já vím, že ta parabola bude mít tenhle tvar.
protože u xu, kdybych to roznásobil, tak mi tam vyjde kladné znaménko. A zároveň vidím, že to má dvojnásobný kořen, to znamená, že to má pouze jeden jediný průsečík s osou x a ten je v bodě -4. A oni se mě ptají, kdy je tahle parabola nad osou x, tedy větší nebo rovno než 0. Jo, 0 je pro nás osa x. No, pro všechny reální čísla. Jo? Pro všechny reální čísla tahle parabola je nad osou x, tedy větší nebo rovno než 0. Jo? To znamená, řešením rovnice v oboru R je každé reálné číslo, takže tady v tomhle případě by odpověď byla ano. Tady je to trošičku opačný případ, kdy ta parabola je převrácená, protože když to roznásobíme, tak nám to x na druhou by nám vyšlo záporné znaménko. Ale podobně jako tady u toho případu, mám pouze jeden jediný průsečík s osou x, protože se zase jedná o dvojnásobný kořen, prostě tady vidím, že když sem dám trojku, jak to vyjde 0, když dám trojku, jak to taky vyjde 0. Jo? Takže tohle je v bodě 3. A kdy je to větší nebo rovno než 0? No, nikdy vyjmají jednoho jediného čísla. A to je trojka. Jo? Takže v tomhle případě tím řešením by byla trojka. Jo? Protože v trojice je to rovno 0. Jo? Pro všechny ostatní čísla je to menší než 0, je to pod osou x. Takže tady by ta odpověď, jak to je tady? Nerovnice má v oboru více než jedno řešení. Ne, má právě jedno řešení. Takže... No a nerovnice, tam těch možností vlastně moc nemám, musím ji prostě vyřešit. Jo? Takže hele, tohle může být větší než 0 v případě, že x minus 2, jo, pozor, tady, nesmí se to rovnat 0, pozor, ne. Takže, kdy je to větší než 0? No, když x minus 2 je větší než 0 a zároveň 2 minus x je větší než 0. No ale x by muselo být větší než 2 a zároveň x by muselo být menší než 2, což nenastane. Jo? Žádný takový x není. A druhá varianta, která by mohla nastat, je, že nahoře to bude záporné, i dole to bude záporné, tím pádem celý ten zlomek by byl kladný, takže x minus 2 menší než 0 a zároveň 2 minus x je menší než 0. Takže x by muselo být menší než 2 a zároveň x by muselo být větší než 2, což nemůže nastat. Jo? Nemáte číslo, které je zároveň větší a zároveň menší než 2. To nejde. A tady píšou, že množinou všech řešení nerovnice v oboru R je prázdná množina. Souhlasím, takže odpověď by zněla ano. No. Podobnou úvahou, jako jsem vyřešil tady tu nerovnici v podílovém tvaru, můžete vyřešit i ty rovnice v součinovém tvaru. Určitě to jde, ale mně přišlo tohle takový elegantnější. Tak, úloha 16. Už ji tady čtu. Vektor U má souřadnice 3 a U2 a je kolmík vektoru dvojité B se souřadnicemi -3, 1. A U je kolmé na B. Tak. Jaká je velikost vektoru U? Takže zajímá nás tohle.
Jo. Hele, tak. Kdybych chtěl udělat kolmý vektor k vektoru dvojité v, no, chci kolmý vektor. Tak jak to udělám? No, prohodím souřadnice vektorů a u jedné té souřadnice změním znaménko. Takže by to bylo 1, 3. Jo? Tak, a jestliže tohle je kolmý vektor na dvojité v a tohle je kolmý vektor na dvojité v, tak mají stejný směr a pokud se liší souřadnicemi, tak jenom o nějaký násobek. Jo? To znamená, jak se tady od toho vektoru dostanu k tomuhle? No, jak se od souřadnice 1 dostanu k souřadnici 3? Jo, ale když tohle to nazvu jako vektor n, tak co musím udělat, abych se dostal k účku? Jo? Ale u je 3x n. Jo, je to trojnásobek, by to vyšlo. Tím pádem U2 musí být 9, jo, protože to násobím třeba. Takže souřadnice vektorů U jsou 3, 9 a tím pádem velikost tohoto vektoru je odmocněná z 3 na druhou plus 9 na druhou. To je 9 plus 81, takže odmocněná z 90. Jo, a tady to mají jako v nějaké formě odmocněn z 10. No tak to částečně odmocníme, to znamená, to je odmocněna z 9 krát odmocněna z 10, odmocněna z 9 je 3, takže 3 odmocněny z 10. A to je možnost A. Jo? Úloha 17. 4 vrcholy kosočtverce leží na souřadnicových osách kartéské soustavy. Dobře. Malujeme zprosté obrázky. Pro vrcholy A, B kosočtverce platí, že orientovaná úsečka AB je umístěním vektorů AB je umístěním vektorů 12, 5. Takže jestli představím vektor 12, 5, tak to je takhle. Ale tak já bych si to představil tímhle způsobem. A jestliže leží na osách, tak tohle musí být 12 a tohle musí být 5. Jo? Takže tady je 12, tady je minus 5. Kdybych tady chtěl doplnit souřadnici, tak tohle bude minus 12 a tohle bude plus 5. Je to tak? Mělo by to tak být. Tak, a cože po mně chtějí? Obsah kosočtverce ABCD. No, hele, tak když vím, že tohle je 12, tohle je 5, tak obsah tohohle trojúhelníku je 12 x 5 lomeno 2, 12 x 5 je 60, lomeno 2 je 30 a mám tady 4 ty trojúhelníky, takže obsah toho kosočtverce je 4 x 30 a to je 120. Jsou tam jednotky? Nejsou tam jednotky, ale jsou tam možnosti, takže tohle je možnost C. Tak, úloze 18. už jsem si namaloval obrázek. Nad pískovištěm je natažena stínící plachta ve tvaru 4úhelníků. Ze 2 trojúhelníků bílého, šedého, já mám šedý, doufám, že to nevadí. Šedý trojúhelník je rovnoramenný a pravoúhlý, to jsou docela důležité informace. Jaký je obsah šedého trojúhelníku? To znamená, já tady z toho trojúhelníku, který mám nahoře, potřebuji spočítat
tuhle stranu, kterou mají ty trojúhelníky společnou, a z toho pak spočítám obsah toho dolního pravouhlého rovnoramenného trojúhelníka. Takže hele, já si to značím jako x, je to nějaký obecný trojúhelník, to znamená sínová kosinová věta. Jo? Sínová věta nebude fungovat, protože nemám úhel a protilehou stranu nikde, takže kosinová věta. Takže kosinová věta, to bude x na druhou se rovná jedna strana, druhá strana, obě dvě na druhou, minus 2 krát jedna strana, druhá strana, krát kosinus protilehlého úhlu, a to je 60 stupňů. Tak jo, tak x na druhou se rovná 16 plus 36 minus 2 krát 4 je 8 krát 6 je 48 krát kosinus 60 stupňů je 1/2. No. Takže x na druhou je 16 a 36, 46, 52. Minus 48 krát 1/2, to je 24. 24, jo, je to 24. Takže x na druhou se rovná 32, 28. Takže x je odmocněna 28. No, správně to mělo být v absolutní hodnotě, ale počítáme délky stran, takže víme, že to musí být kladné. A chtějí po mně obsah širého trojúhelníku, takže když vím, že tahle strana je odmocněna z 28, tahle strana je tím pádem taky odmocněna z 28, protože ten trojúhelník je rovnoramenný podle zadání. No takže, a tím, že je pravouhlý, tak stačí dělat jenom tohle krát, tohle dělám 2. Jo? Takže obsah trojúhelníku je odmocněna 28 krát, odmocněna 28 2. Světe div se, odmocněna 28 krát, odmocněna 28 asi bude 28. A je to 14. Jo? Metry se má, nebo jo, jsou to metry, takže je to 14 metrů čtverečních a tím pádem to je možnost E. Jo? Devatenáctá úloha, už jsem si namaloval obrázek papírového klobouku, který se skládá ze 3 částí: střecha, koruna, krempa. Zevnitř je bílý, někde jsem to tam četl. Jo, z jedné strany modrý, z druhé strany bílý. Asi jednou úplně, ze které jaký údaje, které má. Tohle je vysoké 30 cm. Krempa je široká 5 cm. A rozvinutím válce koruny, to znamená tohodle, vznikne obdélník v rozměrech 60 cm. 60 x 30, jasně, jo, dobrý? Tak jo, hele. Takže tohle je 30 na 60. Ale já si to rozložím do roviny, celý ten klobouk. A vlastně budu počítat jenom plochu 3 nějakých útvarů. Obdélník, kruh a mezikruží. Ale to bude v pohodě. Jo, tak, tady mám nějaký kruh nahoře, o něm nevím vůbec nic. A tady mám mezikruží, u kterého vím, že rozdíl mezi poloměry těch jednotlivých kruhů je 5 cm. Je to tak? Jo, je to rozdíl mezi poloměry. Tak. Hele, vezmeme to po jednotlivých částech. Obsah tohohle je 60 x 30 a to je 18 cm čtverečních.
Obsah tady toho. Ten válec, vlastně horní hrana toho válce, tvoří obvod tohoto kruhu. Takže já z toho obvodu jsem schopný spočítat poloměr toho kruhu a jakmile mám poloměr, tak můžu spočítat obsah. Je to tak? Takže poloměr R mě zajímá a já se ho spočítám tady bokem. Takže hele, vím, že obvod se spočítá jako 2πr. Tím pádem obvod vím, že je 60, 2πr a zajímá mě R. Jo, takže R je 60 lomeno 2π, takže to je 30 lomeno π. Jo, to bude nějaký číslo, nějaký zatím. Dobrý, takže když mám poloměr, umím spočítat obsah tohohle. Jo, takže obsah tohohle kruhu je πr na druhou a R je 30 lomeno π, takže to je π krát 900 lomeno π na druhou, tady π se mi vykrátí, takže 900 děleno π centimetrů čtverečných. Dobrý, nějaké číslo, to se pak zadá do kalkulačky. Uvidíme, co z toho vyleze. Poslední, co mi tady zbývá, potřebuji spočítat plochu toho mezikruží. No, tak. Jak se počítá plocha mezikruží? No, vezmu ten velký kruh a odečtu od něj plochu toho malého kruhu. Plochu malého kruhu známe, ta plocha toho malého kruhu je stejná jako plocha tady té střechy. Jo? Takže to je v pohodě. Takže my potřebujeme spočítat plochu toho velkého kruhu. No a jestliže vím, že plocha velkého kruhu, nebo že ten velký kruh má poloměr o 5 cm větší než je tam, no tak počkat. Poloměr toho velkého kruhu bude 30 lomeno π plus 5, to celé na druhou. No, nazdar. Tak. Hele, takže plocha velkého kruhu je π krát poloměr toho velkého kruhu na druhou. No tak poloměr toho velkého kruhu je poloměr toho malého. 30 lomeno π plus 5 cm, což je šířka té kresby. A to se musí být na druhou. Ale já to už... Dobrý, nechám to v tomhle tvaru. Tím pádem teď plocha toho mezikruží je tahle velká plocha, jo, plocha toho velký kruh, minus plocha toho malého. Tak, plocha mezikruží bude tohle. Π krát 30 lomeno π plus 5 to celé na druhou minus plocha toho malého, což je 900 lomeno π. A to všechno mám si číst. No tak jo, tak, ale tohle je práce pro stroj. No. Ale dalo se to nějak tak s tím pí, ale asi není potřeba, takže jdeme počítat. Ale 900 děleno π 286,48. 286,48. Tohle je teda těch 1800 a tohle je prostě Ježíši Kriste, to jsou výrazy tohle z toho. Π krát v závorce 30 děleno π plus 5, celá závorka je na druhou a ještě minus 900 děleno 378,53.
378,54 cm čtverečních. Tyhle tři plochy sečtu a budu mít celkovou plochu tady toho našeho útvaru. Takže to je 8 a 4 je 2, 1, 8 a 6, 14, 5, 1 zbyde, 6, 1 zbyde, 2465,12 cm čtverečních. 2465,12 cm čtverečních. A máme tady možnosti. 2465 cm čtverečních je možnost B. Jsou otravné úlohy tohle, je to prostě dlouhý počítání. Spousta prostoru mám chybu. Úloha 20. Máme k předpisu funkce přiřadit graf. Tak, předpis funkce máme takhle daný. Máme přiřadit následující graf s tím, že v těch grafech nejsou čísla, jsou tam jenom písmenka a samozřejmě počítáme s tím, že písmenka budou hodně čísla. Tak jak vypadá graf téhle funkce? Je to lineární funkce. Já si ji s dovolením přepíšu tohohle tvaru, na který jsem zvyklý víc. Ale jakmile je lineární funkce před x záporný znamínko, tak to znamená, že ta funkce bude klesající. No. A no, to se nepovedlo. Úplně bude takhle klesající. A vzhledem k tomu, že je tam jenom 1x, tak tyhle dva úseky na těch osách budou úplně stejný. Jo? Jsou stejně velký. Můžeme vyjít z toho, že to je nějaký směrnicový tvar rovnice přímky, kdy tohle nám vlastně udává úhel mezi osou x a tou přímkou. Jestliže to je jednička, tak úhel, pro který tangens je 1, je 45 stupňů, takže proto vím, že ty úseky budou stejný. A tohle číslo mi říká, kde ta přímka protíná osu y. Jo? Takže vím, že na dvojce, vím, že tady bude dvojka a jediný graf, který tomu odpovídá, je graf u možnosti A. Jo? Tak, buď to uděláte takhle, že si představíte, že to je rovnice přímky ve směrnicovém tvaru, tak to funguje u mě. Případně není přece problém udělat si mini tabulku a ten graf si namalovat. Takže druhá varianta, jak to udělat. Ale víme, že to je lineární funkce. Takže nám stačí 2 body a vytvoříme z toho grafu, tak bez problémů. Takže která čísla se nám dosazují nejlíp? No, podle mě 0 a 1. Když jsem dosadil 0, tak mi vyjde 2. Když jsem dosadil 1, tak mi vyjde 1. Tím pádem, pokud si tyhle 2 body zanesu do souřadnicových os, takže jeden bod 0, 2. Druhý bod je 1, 1. Y 0, 1, 2, 1. Tady bude asi dvojka, to vypadá. Jo? Můžeme si tam ještě teda jako doplnit, teda pro jistotu, aby jsme viděli, za x dvojku, no když za x dáme dvojku, tak to jde 0, jo, přesně, vychází to sem. Super. No, takže zase odpovídá to tomu prvnímu grafu, který tam v těch možnostech je. Možnost A. 2 varianty, jak k tomu přistoupit. 21. úloha. Mozaika je tvořena řadami stejných ornamentů, v první řadě 2, v další řadě o 2 víc. Tím pádem v každé další řadě zase bude o 2 víc. To znamená, tohle je jasně příklad na posloupnosti. Tohle bude aritmetická posloupnost, protože jednotlivé členy
se liší o 2. Takže A1 je 3, A2 je 5, A3 je 7, to znamená aritmetická posloupnost s diferencí 2. Poslední řada mozaiky obsahuje 99krát více ornamentů než první řada. No tak, když první řada obsahuje 3, tak 99x3 to je 97. Jo? Tak a máme zjistit, kolik je ornamentů v celé mozaice. Takže bychom potřebovali zjistit, kolikátý je to člen, aby jsme pak mohli udělat součet té aritmetické posloupnosti. Nebo prvních n členů té aritmetické posloupnosti. No tak jo, tak hele, my víme, že vzorec pro n člen té posloupnosti vypadá takhle. Jo? Hele, diferenci známe, A1 známe, AM známe, takže dopočítáme jenom n. Takže to je 297, 3 plus n minus 1 krát d. Hele, takže jenom rychlá oprava rovnice. Jo? Odečtu 3, jo. 297 minus 3. Vydělím dčkem, jo, počkat, dčko je 2. To vlastně vím, takže vydělím 2. 297 minus 3 dělím 2. Tady mi zůstane už minus 1 a přičtu jedničku. 297 minus 3 lomeno 2 plus 1 se rovná n. Tím pádem to je 294 děleno 294 děleno 2 je 150, 147. 147 plus 1 148. Jo, takže poslední řada té mozaiky je 148, je v ní 297 ornamentů a já mám zjistit, kolik je ornamentů v celé té mozaice. Tím pádem chci součet prvních 148 členů a to se spočítá jako první člen plus 148 člen krát polovina počtu členů. No. Takže to je 3 plus 297 krát 148 děleno 2. No a to je 300 krát 148 děleno 2, tohle se vykrátí, takže to je 150 krát 148 a to s dovolením už počítám na kalkulačce. 148, 22 200. 22 200 těch obrazců nebo ornamentů v celé celém vzoru, celé mozaice. Tak a 22 200 je možnost P. A to 22. úloha v sobě kombinuje aritmetickou a geometrickou posloupnost, tak na to koukám. První dva členy aritmetické posloupnosti jsou zároveň prvními dvěma členy geometrické posloupnosti. Čili ten první člen je o 8 menší než druhý a druhý člen je... Jo, tak. Jasný, jo. No, to je divný, že jo. Ale aritmetická posloupnost, první člen. Jo? Já se budu značit těma velkýma písmenkama teď, abych se v tom vyznal. A1 je A1, A2 je o 8. První člen je o 8 menší, takže druhý člen je o 8 větší než první člen. A zároveň platí, že ten druhý člen je 5krát větší než první, no ale to je přece podmínka geometrické posloupnosti. Jo?
vlastně tady z těch vztahů, jo, jsou to stejné čísla. Jo? A1 a G1 je stejný, A2 a G2 je taky stejný. Já to mám jenom označení, jakože si rozliším tu aritmetickou a geometrickou. No ale tím pádem, tady v té aritmetické posloupnosti mi diference vychází 8 a kvocient pro geometrickou posloupnost mi vychází 5. Jo? Kolikátý člen aritmetické posloupnosti je roven třetímu členu geometrické posloupnosti? OK. Takže počkej. Třetí člen geometrické posloupnosti je 25x G1, jo? Protože tohle to ještě jako vynásobujeme krát 5 tím kvocientem. A teď kolikátý člen té aritmetické posloupnosti? Nějaký AN A1 plus minus 1 krát diference, to je 8. A teď se mají rovnat, jo, tyhle dvě věci. Hele, moment, stop. Blbě. Já si to označím. Máčka. Tady je dvojka. Tohle je A. Jo, počkej. Ale to my nevíme, jestli jsou stejný. No. Každopádně, určitě platí to. Jo? Tyhle platí a víme, že tyhle listy jsou si rovny. Tím pádem, hele, já tady mám rovnici vlastně. Hele, A1 plus 8 se musí rovnat 5x A1. Kolik je A1 pro Kristovi používáme? To znamená 8 rovná se 4A1, tím pádem A1 jsou 2. Je to tak? Jo? Hele. Tak, a teď tu geometrickou posloupnost. Jo? Víme, že kvocient je 5, takže posloupnost geometrická je 2 krát 5 je 10 krát 5 je 50. Jo? To je ten třetí člen geometrické posloupnosti. A teď kolikátý člen aritmetické posloupnosti má hodnotu 50, se mě tady. Jo. Takže já jsem budu držet tohle, takže AN se rovná A1 plus N minus 1 krát diference. Tak doplníme všechno, co známe. Tak my víme, že to AN se má rovnat 50. A1 je dvojka. N minus 1 nevíme, D je diference 8, jo? Takže to je 50 minus 2 děleno 8 plus 1 se rovná N. To je podobný, to vlastně počítáme to samé, co v tom minulém příkladu už teď, jo? No, takže N se rovná 50 minus 2 je 48, děleno 8 je 6 plus 1 7. Takže sedmý člen aritmetické posloupnosti má stejnou hodnotu jako třetí člen geometrické. Jo, a vychází to, že to je možnost D. Dvacátá třetí úloha. Tak, máme tady ve městě poštovní schránky, nové se nezřizují, počet poštovní na konci každého kalendářního roku je vždy
alespoň o 12% nižší, ale nejvýše o 14. Uf. Dvouletý období 21 až 22, to je jeden rok. Jako začátek 21 a konec 22 a mezi tím tam ještě... Takže začátek 2021. Něco. Konec 2021. A konec 2022. Jasně. 2022. Jo. Už se chytám, je mi to jasný. Plně chápu. Takže, na konci roku 2021 bylo 38 schránek. A každý rok se zruší alespoň 12%, ale nejvýše 14%. Kalkulačku. To znamená, když budu rušit 12% schránek, tak se dostanu na 88%. Jo, takže 38 krát 0,88 mi vychází 33,44. 33,44 schránek by mi zbylo, kdybych zrušil 12%. Kdybych zrušil 14%, tak mi zbyde 32,68 schránek. Tím pádem zruší minimálně 12, maximálně, to znamená, prostě vás tady bude 33 schránek. Jo? Tak, to jsme brali, že tohle je 100% a odečítám 12 na 14. Takže někde v tomhle rozmezí to musí být, v tomhle rozmezí je přesně 30. Dobře. Tady jsem něco zrušil, tady jsem zrušil 12% a dostal jsem se na 38 schránek, nebo 14% a dostal jsem se na 38. To znamená, 38 je v tuhle chvíli těch 88% a potřebuji se dostat k těm 100%. Takže 38 děleno 88 krát 100, prostě přesně 100%. Jo? Takže kdyby se tady v tom roce zrušilo 12% schránek, tak na začátku jich muselo být 43,18 a kdyby se jich zrušilo 14%, tak to spočítám jako 38 děleno 86 krát 100 a to mi vychází 44,18 nějaký dobrý. No tak, mezi tady těmi dvěma čísly je 44. No, musí schránky jsou celý počet, 44 schránek. To znamená, že od začátku roku 2021 do konce roku 2022 se zrušilo 11 schránek. Jo? Zrušilo se, takže minus 11. Kolik posledních schránek se zrušilo? Právě 11, což je varianta je. Tak, úlohu 24. jsem si tady předkreslil, protože ta tabulka je trošku komplikovaná a bylo by dobré se asi k ní odvolávat, takže aby tady byla vidět. Máme tady nějakou tabulku, která popisuje skupiny zaměstnanců s různými výplatami a tak dále. Máme tady celkový průměrný plat zaměstnanců ve firmě a máme se dopočítat průměrné výplatě ve skupině Y. Hele, jednoduchý. Jak se dopočítáte k průměrnému platu ve firmě? No, bez ní. Průměrný plat v těch jednotlivých skupinách a vynásoben počtem lidí v těch skupinách. To znamená, prosím nás, je to v tisících.
ta čísla jsou v tisících. Jo? Takže 25 000 krát 4. Sázíme úplně jedno, jaký jsou tady ty platy těch zaměstnanců, mně stačí ten průměrný, jo? Na ten se mi stačí odvolávat. Takže 25 krát 4 plus něco, nevím co, krát 2, 3, 6, 10, jo? Plus 50 krát 1 zaměstnanec. To celý bych vydělil počtem zaměstnanců ve firmě, což je 1, 4, 6, 7, 10, 14, 15 a musíme mít 34. Jednoduchá rovnice, kde je jedna neznámá a stačí se k ní dopočítat. Jo? Hele, 15 krát 34, 17, 51, 510, 510, ne 50, 510. 510, tohle je 100 plus 10x plus 50, rovná se 510, takže mi tady vychází, že 10x se rovná 510 minus 150, to je 410, 360, 360 a z toho mi x vychází 36. To znamená, průměrný plat v téhle skupině je 36 000. No? Jenom rychlý pověření. Bude to spíš tady v tom. To je malý. 36 000. A z možností to je C. No. A 20. úloha v osudí je 10 stejných míčků, každý označený písmenem A, B nebo C, jedním z písmena A, B, C. Tabulka dodává rozdělení četnosti písmen, to znamená Ačko máme 5krát, Bčko 2krát, Cčko 3krát, jo. Takže dohromady 10, mám to dobře? Jo. Dohromady 10 a z osudí postupně po jednom vylosujeme 3 míčky, které do osudí nevracíme. Jejich písmena zapíšeme zleva doprava v pořadí, v jakém byly míčky vylosovány. Tak, jaká je pravděpodobnost, že vylosujeme zápis písmen vylosování míčku je ABC? Jasný, anebo BCC. Jo. Jasně. Tak, hele. Prostě jednoduché. Takže možnost A, B, C. Hele, tak. Tahám v pořadě, jo. První musí být Ačko, to znamená, kolik míčků je v osudí? 10. Kolik jich je takových, že vyhovují mým požadavkům? 5. Takže pravděpodobnost, že vytáhnu Ačko jako první, je 5 desetin. Tahám druhý míček. Ten jev musí nastat zároveň, to znamená, ty pravděpodobnosti budu mezi sebou násobit. Jo? Takže kolik tahám druhý míček, má to být Bčko. Kolik mám míčků v osudí? No teď už jich není 10, žádný míčky nevracím, takže jich je 9. A můžu vytáhnout jeden ze dvou. Pak tam třetí míček, má to být Cčko, v osudí už mám jenom 8 míčků a mám tam 3, které přichází v úvahu a které vyhovují mému požadavku. Takže 5x2 krát 3, 5x2 je 10x3 30, 10x9 je 90, krát 8, 9x8 70, 720. Tak. Vykrátíme 72 děleno 3. 24. Takže 1/24.
Pravděpodobnost, že vytáhnu míčky v pořadí A, B, C je 1/24. A to bude možnost D. Podle toho na to koukám. Tak a druhá otázka, která tady je, mám vylosovat B, C, C. Tak budeme to řešit velmi podobně. Tahám první míček. Kolik je fosudí míčků? 10. Kolik jich vyhovujeme jako zadání? 2. Tahám druhý míček. Kolik je fosudí míčků? Už jenom 9. Kolik jich vyhovujeme jako zadání? 3. Tahám třetí míček, v osudí už je 8 míčků. A kolik jich vyhovujeme jako zadání? Už jenom 2, protože jeden už jsem přece vytáhnul s tím Cčkem. Takže tady musí být logika. Jo? 2x3, 6x2 je 12, to je stejně jako tady, takže 720. No, teď to někdo vykrátí to mě. Ach jo, 6, 360, je to tak? 360 x 2 je 720. Jo, to jsou tady. Tak, to jsem myslel, že to už. Je to tak, 360 na 6 je 60, takže mi vychází 1/60. A tu tady vidím jako možnost E. Tak, a jestli se nepletu, je to poslední úloha. Tak, to byla poslední úloha podzimního maturitního testu roku 2023. To byl hezky, akorát nezačínal jednoduchou úlohou. Tam byla slovní úloha, jestli si to pamatuju dobře, tu první úlohu. Jinak bylo tam velmi málo úloh, kde počítáte mechanicky, kde se podíváte na zadání a jenom počítáte. U většiny úloh bylo nutné něco vymyslet, udělat tam nějaký logický krok, to se mi hrozně líbí. Jo, tenhle test je pěkný. Tak příště, mějte se hezky, snad vám tohle pomůže.